Carlo Acutis, student, který se věnoval amatérskému programátorství, ale jehož hlavním programem byla Hospodinova láska. Školní léta Carlo prožil v Miláně pod vedením jezuitů v liceu. I když jeho život skončil velmi náhle, stal se patronem mladých a také internetu. Zamysleme se společně nad jeho odkazem prostřednictvím svědectví všech, kteří jej měli možnost potkat. A to v záznamu pásma, které vytvořili manželé Buzkovi ze Štramberka. Udělej ze mě takového svatého, jakým mě chceš mít. V premiéře v neděli, 5 minut před 8:30.